Dámy a pánové, dneska naše město povzneseme na novou úroveň. Protože konečně postavíme tu ocelárnu a dokončíme hlavní misi našeho města. Takže, seš ready? Krásný dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dalšího videa na hru Soviet Workers Resources Republic End. A dneska se podíváme na finále. Je to smutné, no ne? Kruci práce. 7 dílů je víc, než měla většina série na tomto YouTube kanále a chtěl bych to tímhle uzavřít právě proto, že splníme to, co jsme na začátku slíbili. Musíme se dostat od našeho města jménem Staré Radkovice a přesunout se do Pardubic, které se mi pojmenovali přímo takhle. A tady jsme si na konci minulého videa připravili víceméně takový hezký systém, kde budeme sbírat železo. A to budeme potřebovat, protože... Jakmile uděláme ocel, jsme připraveni. Mladé Radkovice jsou ale ještě doslova takové mladé. V zárodku. Nové. Máme tady jen ty nejzákladnější ze základních věcí a teď se musíme teda vrhnout na stavbu naší železnice, která povede do ocelárny. Jak vidíte, auta slyšeli můj příkaz a už jedou, už mi vezou i bagr pěkně. No a samozřejmě budeme teda potřebovat cestu někam sem, takhle hezky, přímo tady do továrny, kde otázka zůstává, došáhnete tam nebo ne? Tož jako, abych se vůbec nedělal, kdyby to bylo příliš daleko. 3 kilometry, je to dost? Je to v pohodě, to je to. Tady se ale pojede hodně dlouho. Samozřejmě bychom mohli postavit tu normální cestu, asfaltovou, štěrkovou nebo cokoliv, ale ve finále my to nebudeme potřebovat zas až tak moc. Protože jakmile tam budou postaveny ty koleje, tak máme vyhráno. Takže naše nádražíčko se nám staví a já mám takovou radost, že se dostáváme už na takhle pokročilé fáze, kdy jsme úplně soběstační, máme finanční svobodu a postavili jsme tyhle dva, kurde, pleskl les, tyhle dva gigantické komplexy, které nejenom že vydělávají, ale prostě fungují soběstačně. Já myslím, že kdybych odešel na měsíc, tak to pořád jde, jakože ne na měsíc, ale jakože na měsíc. Jenom občas musíme přijít a pozvat nové migranty, přesně takhle, protože lidi umírají, ale přirozeně. Já nevím, jestli se přirozeně dokáže vůbec umřít, jo, takhle já si to obhajuju. Takže tady pozveme nové lidi, hezky je, tady jsou dokonce všichni absolutně ready. Hezky je vycvičíme, ať jsou připraveni pracovat. No a v momentě, kdy se nám zase podaří dokončit tento růst, tak bude sklizeň. Protože teďka, dámy a pánové, je to smutný, ale aktuálně nepracujeme, nemáme žádné obilí. Nula. Což je zvláštní, že tady tohle nestačí. A ano, mohli bychom to udělat tak, že tady budeme vozit to zrní, máš naprostou pravdu. Ale jak jsme si ukázali minule, když to přivezeš sem, tak se tady akorát zasekneš, takže to dělat nebudeme a vozit to jenom tady, si myslím, že není úplně efektivní. Ale vzhledem k tomu, že máme ještě několik měsíců, než to bude fungovat, tak to můžeme přidat jakožto podmínku do našeho distribučního centra. Takže v rámci celnice budeš, je to to město? Ano. Tady budeš nakládat zrní a v lihovaru, které jsou tady, budeš vykládat to zrní. A už jede. A už jede, a už mi tady bude brát zrní. A dokonce tady ten americký bastard, který je trošku rozbitý. Nevadí. Takže zpátky, dámy a pánové, do Mladých Radkovic. A dokonce i do naší železné rudy. Podívej se na to, už se to tady zpracovává. A to znamená, že podle mě můžeme udělat jednu velkou věc, a to bude hodně velká věc, a to je podívat se přímo na to, jestli už. Počkej, co vy tady chodíte? Co to znamená? Co to jako má být? Jak zaměstnanci? Jak se to dostal? Jak zaměstnanci? Jak to, že tady bydlíte? No co to je? To já jsem ale neudělal, no tak samozřejmě, že vám vlastně tady nebude úplně dobře. Vole, rychle se přestěhujte. Kam? To je úplně jedno, na měsíc klidně. Hlavně nebuďte tady, jak se, ty vole, to je nějak jako automaticky, to mi neříkej. Tak jste se úplně zlekli, které začali chodit v tom všem městě duchu nějací lidé. Což by nedělej tohleto. No a dříve než jsme se nadáli, podívej se na to, jak to, že tady čekají zase lidi, jak to, hej, jak to, že se tady zase někdo, do mého města duchu, jak to? Umožnit občanům nastěhovat se do této budovy, ne. A ven! Oni se jako volně přestěhujou? Chápeš to? Jste normální? Do takého ghost townu? To nechceš? Dobrá, teď by to mělo být v pořádku. Takže, máme hotové naše milé a krásné autobusové, respektive vlakové nástupiště. Máme ale jeden problém. Samozřejmě stavět koleje dokáže být poměrně finančně náročné. A my je můžeme stavět stejně, jako jsme stavěli cesty, kdy si postavíme v rámci vlaků závod železničních staveb a máme možnost si vlastně to stavit. Jenomže bych řekl, že tohle by mělo smysl, kdybych chtěl postavit nějakou hodně dlouhou kolej. Tady tenhle kousíček, který budeme potřebovat, my se podle mě by se nevyplatilo postavit tu kancelář a potom koupit vlak a potom tady dopravovat ty věci. Myslím si, že bude lepší to prostě stavit úplně jako normálně, ručně. Takže to pojďme udělat. A teď to bude trochu divné. My se teda musíme zamyslet. Máme tady dvě koleje, budeme mít zase dvousměrný provoz, což znamená tady se nám bude vést vykládání sypkých materiálů, rozumím.
Tady budeme vozit to uhlí. Můžeme se teda vrátit do našeho hlavního města, podívat se na to, jak jsme... Už jsme hotoví, no nekecej! Studium únavy ocelového materiálu. Já jsem taky trochu unavený, ale to asi nebude o mě. Podíváme se na hnojeně, to by možná nebylo věci. Takže co můžeme udělat, je podívat se na hutnictví a máme možnost postavit tu ocelárnu, která by za ruble stála... Kolik? 300 tisíc! Počkej, ale tady je to trochu blbě, hoši. A je. Ne, je to dobrý, je to dobrý. Tak, kdybychom ocelárnu dali teda tady, tak budeme schopni z tady tohohle závodu brát to železo. Počkej, ale proč já dám... Moment, já to dělám blbě. Ty dělá, je to špatně. Ocel potřebuje jenom železo a dělá z toho, ale ocelárna potřebuje to uhlí. Aha! Takže tady je to blbě, to znamená, tohle můžeme teda prozatím zrušit. Tohle můžeme nechat stavět. Jenom teda rozbijeme tohle, což je to naše provizorní stanoviště. Tohle dáme teda, jakože to může stavět, ať to zase zbořím. A my teďka musíme myslet velmi chytrý systém, kdy my budeme. Já jsem vlastně tady mohl nechat, jak tak na tím uvažuju. Ta ocelárna tady celkem seděla. No a my teďka musíme vymyslet, jak tady budeme umisťovat onen proklatý uhelný aparátus. Dobrou zprávou je, že ocelárna má vlakové tyhle. Má tady koleje. Takže teoreticky, co já bych mohl udělat? Jako jedna bude muset být pro lidi. A já bych nejradši přivezl uhlí a narožil železo, ale to vážně nemá hra ráda, můžeme si to ukázat zde. Když se podíváme na depo, tak já kdybych koupil nějakou lokomotivu a potom je chtěl spojit třeba... Jo, tady tenhle, který je na uhlí. A kdybych ho chtěl spojit s někým, který je na železo, na tu ocel hotovou, tak jestli se nepletu, tak to nebude fungovat. Ale pro vědecké účely to musím vyzkoušet. Takže jeden a druhý. Funguje to nebo ne? Počkej. Já to uložím. Koupím lokomotivu a pak to načtu, jestli to nebude fungovat. No jako ta, která je nějaká nejlevnější sranda. Třeba ty. Tak, když tohle připojíme a tohle připojíme, tak proč to teďka funguje? Tohle bude ze uhlí a tohle bude ocel. No tak to je skvělý! Takže já už to chápu, my jsme tady vozili lidi a vozili jsme i suroviny. Takže ono to je tím, že ty vlastně nemůžeš, ano, ty nemůžeš kombinovat tyhle dvě věci. Rozumím, takže náklad můžeš kombinovat, no tak to je pohoda. To je pohoda, protože my ty vlaky vlastně povedeme tady. Uděláme takový větší oblouk, zhruba někde sem. Takhle. A tohle vlastně budou ty nákladní vlaky, které budou vést, nebo respektive ten nákladní vlak, který bude vést uhlí a tak dále. A pak tady bude, a to asi udělám ale jinak. Ano. A teda já, jestli to chápu správně, tak by to mělo fungovat. A tím pádem tady můžeme postavit teda pro obyvatele a postavíme vlakové nástupiště přímo tady, které bude hnedka vedle. A pak tady jenom postavíme, já jsem zase postavil moc blízko, co? Kurde, už jsme zase u toho. Proč já to dělám? A takhle. OK, tak to funguje. To znamená, že tady se budou teda vést nákladní vlaky a tady se budou vést osobní vlaky a bude mít každý svůj vlastní kolej. A to by mělo zajistit, že to všechno bude fungovat úplně excelentně. Tak a propojíme a hra už si s tím poradí. No a my teda musíme vzít a tohle překopat, protože tahle je teda špatně. Musí jít ta druhá, protože ta bude pro ten náklad, která bude takhle. Což znamená, jo, takhle by to mělo fungovat. A samozřejmě je to celkem dlouhý aparátus vlakový, a.k.a. koleje, jsem se nemohl vzpomenout. Ale pravdou zůstává, že nejspíš budeme muset, že nejspíš to pořád bude, ale ono to jako nebude až tak hrozně drahé, jo? Ono to bude drahé, třeba tady tenhle nejdelší úsek bude nás stát 30 000 rublů, vole, co to je? Já myslím, že lokomotiva, která by tohle stavila, souprava na stavbu tratě, jenom tohle by třeba stálo 80, anebo tady dokonce pokud chceme nějaký lepší, tak 125. No, takže na takovouhle malou vzdálenost to uděláme ručně, definitivně. Tak a zatímco jsme tady nedělali vůbec nic, máme 14% hotového tady betonu. Sice tady nevezou za stolik lidí, protože řekněme si na rovinu, je to hodně daleko. Možná bych mohl postavit ještě jednu distribuční kancelář přímo tady, že? To by asi nebylo, ale ono je, já nevím, jestli by to zas tak moc pomohlo, oni zas tak daleko nejsou. Od sebe. To je boost. Dobrá, jestli to teda chápu správně, tak můžeme teda postavit tyhle věci. Tak, povolíme teda stavět veškerou další infrastrukturu a postavíme teda tu základní sekvenci zde, což je teda druhé nástupiště, kde nám budou lidi vystupovat ven a půjdou přímo tady. Budeme samozřejmě potřebovat ještě vytápění, budeme potřebovat vodu, odpad a tyhle všechny srandy, ale to by mělo být v pohodě. Samozřejmě ještě musíme propojit dálnici, ajajaj, chci mi říct, že tady nedělej, že tohle je jediný vstup. OK, díky bohu, že to nepodjed, no tak to bych se teda... Bych asi neměl z toho radost, kdyby to nefungovalo. Takže to můžeme napojit na tady tuhle zlou křižovatku a máme teda všechno na jedné síti. No skvělý! Oh my god, to je taková sranda tohle.
A vypadá to, že i teda koleje jsou správné, takže já je postavím, ono to stojí, dívej se na to, jo, 8000, to je dost. Jo, ale 9000 a teďka tady bude velká věc, 4000, není to taková hrůza. Není to taková hrůza a myslím si, že ve finále, pokud to skutečně chceme stavět takhle na jednou a víc už ne, tak to asi nemá cenu dělat nic jiného. Aspoň tomu budu slepě věřit teda. Tak, koleje tady máme, perfektní. Poučil jsem se, jak jste mi v minulém videu psali, že opravdu není potřeba stavět most. Máte pravdu, nevím, proč mě to nenapadlo, jsem trouba. A máme 24%, ono to bude trvat hodně dlouho, protože je to fakt daleko a po příšerných cestách. Ale, děj se, víc betonu tam neměli? Jo, jsme dělali jako poslední součást asi. No tak to doufám, že byla... Ne, tenhle veze tež taky mrtne, to... Tak proč to vozíte tak málo? No co to znamená? Počkej, tady máme teďka maximální input. A ono to nekleslo na nulu. A tenhle se... Ok, tak já nevím, co tam ten týpek chlastal, nebo to po cestě vylil někam. To byl nějaký error. Možná jsme vážně jenom dodělávali tu poslední část. Tuhle je vlastně spodní, ten spodní základ, ok. No a využijeme teda na stálého okamžiku, abychom připravili infrastrukturu, která je vždycky taková strašná sranda, že jo? Takže, počkej, mě by zajímala ale jedna věc, jestli já se nepletu a vzpomínám si dobře, tak elektřina bude potřeba do tady téhle ocelárny, ta velká, to velké vedení, že jo? Takže jo. Takže dovolte mi, abych vám opět ukázal speciální sterak tadyho kličku, která je malý exploit. Ale já jsem na ten exploit náležitě hrdý, protože já jsem ho vymyslel úplně celý sám. Kurňa. No tak to povedem turma, nevadí. A ono to kolej půjde nejspíš lépe. Ukážu to znovu. Vedeš takhle a děj se, jo, za každý stožár platíš. Bum. Ale když to povedeš takhle podél, budova v cestě, to je v pohodě, to je v pohodě. A tisícovku. A nejlépe to bude vidět tady a to úplně natáhneme ty kabely do maxima. Kdybych to chtěl vedest až nakonec, tak je to za 14 tisíc. Dost, že jo. Ale můžeme to udělat za tisíc, za tisíc a za tisíc. Ušetřili jsme, ale ty kabely jsou nebezpečně nízko, na to se chodí tady děti houpat, když mají volno. Nevypadá to úplně dobře, ale bylo to velmi, velmi levné a to je něco, na co já teda velice slyším. Zbytek je mi vlastně úplně jedno, takže povedeme teda tuhle záležitost. Přímo tady opět si budeme dávat velký pozor. Perfektní a tady už je to jedno, napojíme, perfekt. Takže máme elektřinu přímo zde napojenou. Co můžeme ještě udělat, je teoreticky můžeme tady udělat malou rozvodnu. Asi to bude levnější, že jo? Že když tady uděláme. Teď nevím ani, které kabely jsem kupoval, jestli jsem kupoval ty nejlepší, asi očividně jo. Že můžeme tady udělat jeden transformátor, doslova. A vlastně úplně zadarmo. Tím, jak jsem to stavil poblíž těch kolejí, to asi nebude úplně ta nejjednodušší záležitost. Ale v podstatě nám stačí udělat tohle, napojit tohle sem a pak už jenom teda pokračovat napojení přímo tady a máme to hotovo a máme tady teda vysoké napětí, které můžeme už přímo tím transformátorem vést tady a propojit to přímo takhle a máme připraveno. Budeme tady muset nějak kurci mi tady budou ti hasiči muset dojíždět, že? Dojedou tady? Dojedete se nebo ne? Chceš říct, že tady to končí? Těch 5 cm předtím? Nedělej. Já vám koupím nějaké rychlejší auta, ale nedělej. To jako jestli tohle začne hořet, tak to jako to musíme uhasit, to nevede přes to žádná cesta. No, uvidíme. Takže umístíme elektrickou rozvodnu, ať to máme připraveno, výborně. A to samé pozatím umístíme tady a máme elektřinu v městě, fajn. Samozřejmě budeme potřebovat teda i vodu. Tady je to nějaké speciálně zelené, co to je, co to tady vypouštíme pro Kristovy rány. E jedno. A jednu rozvodnu dáme sem a druhou rozvodnu dáme teda tady, ať tady nemají žízeň. Jsem tady prohloubil takovou louži, která tady byla připravena. Takže nebudeme znečišťovat ovzduší, prostředí, nic, jenom chudáci ryby v tady téhle místnosti, perfekt. Perfektní, takže měli bychom mít elektřinu, teda respektive nemáme, ale když budeme importovat elektřinu, tak by všecko mělo být v pohodě. Teplota ještě nebude dobrá, ano. To je ta poslední věc, jinak by to tady mělo být a největší radost mám tady z tohohle rybníčka zla. Pro jistotu to tady zvětším, aby to náhodou nepřetaklo kamkoliv jinam, ať to tady máme naprosto. Skvělý. A uděláme to stejně, jak jsme to dělali v Nových Radkovicích, kdy tady vlastně postavíme teplárnu. Postavíme velkou teplárnu, tak zajistíme, ať je napojená na všechny tři tyhle věci. Tohle postavíme asi za peníze rovnou. Já potřebuji, ať to funguje hnedka teďka. Takže žádný prostor pro žádný blbosti tady nebude. Jeden výměník tepla a druhý výměník tepla dáme třeba tady, poblíž těch hasičů, aby to... Když tak stěli u asi, kdyby to náhodou řachlo. Zase. A ta nejhorší část jakékoliv teplárny je ta pitomá délka těchto věcí. Dívej se na to, jo. Dívej, kolik to stojí. Vidíš to? 50 tisíc, no fuj. Příliš dlouhé. Oh my god. Jaj, no tak to je skvělý. Výměník teda zboříme, to mám velkou radost. Tak, doufám, že tam dosáhne až dozadu. Vypadá to, že jo, naštěstí.
Ty vole, ale tohle, z toho měl vždycky vrásky na čele. Tak a doufujeme, že by to mělo fungovat, protože jsme tady museli postavit ten, to přečerpávávádlo, které nám bude zvyšovat tlak v těch trubkách, ale snad by to mělo být OK. Jestli ne, tak ta největší trubka jsem tady já. Kolikrát jsem udělal tenhle joke? Hodněkrát, ano. Tak, to by tady mělo být úplně všechno a už jenom teda propojíme teplárnu s tímhletím a řekneme lidem, ať chodí... No jo, ale počkej vole, já jsem to vlastně celý rozbil, ne? Ale ne, já jsem to vlastně stavil tady, ať oni tady dojdou pěšky. Tak teď nevím, jestli tady dojdou pěšky. Už jsem si vzpomněl, já hlava děravá. Totiž, abyste dámy a pánové rozuměli, já jsem měl vánoční pauzičku. A teď jsem zapomněl, že tady, ale to možná půjde. Možná půjde, žádný strach. Teda, strach mějte, to je zdravé. Ale otázka zní jak moc. Postavíme teda nadchod, který bude víceméně vodit ty lidi sem. Takhle, a uděláme teda asfalt a čekneme. Čekneme, jak moc daleko to je. 270 metrů sem. A tak to je snad i OK. Myslím si, že když to udělám chytře, tak to možná nějak půjde. Ale bude to muset být proklatě chytrý teda. Já jsem naštěstí naprostý ďábel. Já jsem tady postavil podchod. To si píš. Takže teďka vyjdou sem. A rázem by to mělo být mnohem blíže. Ano, už dojdou pořád nikam, kam jsme chtěli, ale dojdou. Kurde, ale to je fakt daleko. Potřeba dojdou sem. No počkej, my tam nejsou cesty hlavně. Počkej, tak jednu vyřešíme takhle. To bude... Tam je nějaká styčka, kdo to tady postavil. Že já vždycky musím řešit ty tyčky, to je neuvěřitelný. Tak, jednu bychom měli mít. A to neříkej, že tady nedojdeš. 300 metrů. A tak ty vole, to se v životě nedostanu do těch dalších. Nevadí, počkej, teďka vyřeším tuhle druhou, která bude taky easy peasy. To možná, tohle možná bylo celé. Ano, a teď musíme vymyslet, jak se dostaneme až sem. No to bude chtít teda hodně. Hodně dlouho asfaltovou cestu. Já ji tady postavím, já ji zkusím postavit úplně jako, tak přímo, jak to jenom jde. Protože jako v tuhle chvíli nám jedno. Kurde, už zase sněží, no to je neuvěřitelný. Tak, a teď mi řekni, že tady nedojdou. No, nedojdou. Sakra, to je blbý tohle ale. Dobře, ale to je něco, co vyřeší budoucí sterak, možná autobusy nebo něčím dalším. Nevím, jak to mám vyřešit teďka, upřímně řečeno, možná tam fakt budeme vozit lidi. Z toho nástupiště uděláme takovou náhradní autobusovou dopravu. V každém případě 35% máme hotových. No jestli to není krása. Trošku mám problém už stíhat dění v těchto městech, ale zdá se, že tady to funguje fakt jako celkem dobře. Žádné extra problémy se zdají, že tady nejsou, takže bomba. No a v nastálém volnu, co můžeme teda udělat, je ta finální věc a to je tedy čerpací stanice pro vlaky. Zase, která potřebuje elektřinu. Sakra. Ale jak víme, vlaky se dokážou otáčet, takže by to mělo být dobrý. Počkej, není tady někde nějaké lepší místo na tohle? Není prostě. Všude to jsou jak... Ale ve finále jsem to vyřešil. Žádný problém. A řekl bych, že jsem to vyřešil i poměrně elegantně. Dobrá práce. Vypadá to celkem hezky. No a samozřejmě ta finální věc a to je depa. Budeme potřebovat depo. Depo potřebuje elektřinu taky? Proč furt všichni potřebujete elektřinu? Já myslím, že ho dáme tady k městě, kdybychom tady chtěli něco nakládat případně. Možná není úplně blbý nápad, nebo já nevím. Hoří, kde? Co? Hlavně ať nehoří. To je dobré, to uschne. Ale mě by, kdyby hořela nějaká jako důležitá věc, tak to nechci. Skvělý. Pecka. Pecka. Máme. Hotovo. Teď už musíme udělat jenom náměstidla. Náměstidla? Návěstidla. Krása. To by mělo být celý. Máme hotovou naši vlakovou stanici. Myslím si, že by to mělo fungovat všechno krásně. Já myslím, že jsem ready. Eventuálně bych chtěl udělat to, že tady budeme importovat to naše palivo, ale to teďka nevím, jestli s tím dokážu mentálně vůbec zabývat. 31. decembra, dámy a pánové, šťastný nový rok. Nebudeme ho slavit v naší nové továrně, ale blížíme se. Co můžeme udělat? Jsme na YouTube, můžeme udělat nějaký pořádný timelapse, tak schválně. OK, trvá to strašně dlouho a já vydělávám prostě úplně randál peněz, já to prostě dostavím. Budeme přestírat. O, dej, timelapse, o, neuvěřitelné, o, můj bože, máme hotovo. Dívek je to strašně daleko a já nebudu potřebovat stavit teoreticky nic dalšího a nechci tady stavit všechny ty zdroje, které jsme stavili tamhle, tak je podle mě finančně výhodnější to postavit za ty rublány, respektive nebo za doláry, je to úplně jedno, protože v tuhle chvíli máme hotovo a stalo nás 190 tisíc. Jako ten čas, který bychom tady strávili, bychom mohli využít na to, že prostě budeme už třeba i vydělávat peníze, no nebo ne. No a teď, dámy a pánové, tady máme ocelárnu, což bude teda podobný problém a zase můžeme tady strávit eony nad tím, že tady budeme stavět to sami a definitivně to možností je, ušetřili bychom, ale taky bychom nevydělali, takže já na to klikám a pojďme sledovat, mně se strašně v téhle hře, ale úplně strašně líbí, jak funguje to stavění, jak je prostě úplně neuvěřitelné, víš co, nejdřív tady dají nějakou hlínu, ať připraví základy, jakmile tady mají dostatek hlíny,
tak se začnou dít další věci, ale ještě pořád se tady točí ta hlína, to je zajímavé. Furt hlína. A už tady máme lešeníčko, což znamená, že se nám začíná lít nějaký ten beton. Ano, vidím tady nějaké cihly, staví se i cihly. Fantastický, myslím, že jsme se dostali do výšky prvních pater. Tady je první hotová věc, no a teďka se samozřejmě dostaneme k stavě těch velkých hal. Tohle bude ta vlaková betonová sranda, kde se možná bude, nevím, něco? Nějaká šílená party tam bude probíhat, tohle je teda první část. Ano, a teď všechny ty mrcky malé oko, mrcky jsou malinkaté kousíčky, nevím, jestli to je jenom jako vysloveně ostravský nebo nějaký lokální název, kde jsem vyrůstal já. Ale tak tomu moje maminka vždycky říkala jako nějaké kousky, třeba když ona něco šila a zbyly nějaké kousky, tak to byly mrcky na zemi. Máš obohacený slovník. Zní to nebezpečně, proto to vysvětluju, je to takové jako poblíž jiným slovům, ale to je jedno. Tím se teďka nebudu zajímat. To jsou také mrcky, které mě nezajímají. Takže, výborný příklad. Takže dostavujeme, děje se na to pořádné komíny, ať veškerý ten tyfus, který vypouštíme do vzduchu, je totálně ready. Nějaké UFO jsme tam postavili. A to všechno za 300 tisíc. Bam, máme hotovo. A kolik mám peněz? No moc, ještě furt hodně. Ještě furt nemám žádný problém. Takže skvělý. Budova je bez pitné vody. You sure? Já bych se... Jak to? To je jedno. Takže, teď musíme teda otestovat, jestli to bude fungovat. Já bych řekl, že můžeme teda, že tohle prozatím pozastavíme. Vypneme úplně tady tohle a budeme se soustředit na tady tuhle budovu. Bez pitné, bez elektřiny. Jo, já už vím proč. Ono nám to tady zhořelo vlastně, no jasně, to byla sranda, co? Nebyla moc velká, popravdě řečeno. Někomu se mohlo něco stát. Takže teď by to mělo fungovat a pitná voda. Tady není, jasně, asi nemáme čerpadelko. Ano, já jsem tady nepostavil čerpadelko, já trouba. Takže zboříme tohle. Dopravní zácpa, kde zas? Jak to? Co se děje? Ježiš! Tady máme příliš mnoho lomového kamene. To se rozpumpuje, to se neboj. Nice. Ježiš, my máme tolik štěrku. Jak to se dělají botonové panely? Dělaj! My jsme prostě na tom dobře jenom. Aha, já se úplně divím. No a teď bychom teoreticky měli být ready. Pozvat nějaké lidi, ne? Takže pozveme lidi, mělo by to být všechno, i škola. Takže pozveme nějaké lidi, kteří jsou vzdělaní, nějaké lidi, kteří jsou nevzdělaní. Uděláme takový mixture a budeme teda sledovat, zdali pak to teda bude fungovat. Mělo by. Hlavně by teda lidi měli přijít do tady tohle, do čističky vody, kde budou. Budou je bez elektřiny. Jak to? Je prostě furt, kde mám elektřinu, všude. Řekl bych, že to je šokující, ale to by znamenalo, že aspoň nějakou energii máme, což nemáme, takže uvidíme. Nicméně, jsou tady nějací lidi, už nám to tady funguje a to znamená, že tamhle vzadu v pár měřících by měla být, ano, máme teda pitnou vodu a všechno by mělo teda fungovat. Fajn. Teď teda, jak říkám, tady tohle nevím, jak ještě budeme řešit, jako jestli se budeme chtít dostat tady hluboko. Ale budeme teda pracovat pouze se dvěma. Kolik bude stát tahle sranda na výrobu? Cože? Taká potvora drahá? No nic, tak je teda postavíme. Budeme teda mít jenom dvě, což jako je naopak velmi, velmi dobré, protože to bude o to levnější. Tak, máme teda připravenou tuhle záležitost. Skvělý. No lidi, to bude peněz. To bude peněz. Tak, a já budu teda sledovat bez pitné vody. Tak, vyřešeno, výborně, není školka mateřská, tak to bude, ono to bude eventuálně více lidí a oni teda budou asi hádám čekat přímo tady, takže to je ono, no a my můžeme teda vzít tu první část, kterou budeme potřebovat a to je postavit nějakou tu lokomotivu, nejdříve dieselovou. Tady mi někdo z vás říkal, že možná není špatný nápad postavit motorový vozeň, který sám o sobě už má nějaké ty 115 cestujících a dá se k tomu připojit něco dalšího, to je skvělý, něčím takým jsem jezdil na chatu, se mi zdá. Kapacita 115 cestujících, to je bomba. A kdybych teda postavil osobní vagón? Utáhneš to? Jo? Ty vole, nice. Takže nejdřív pojedeš sem. A pak pojedeš na tuhle lidskou. Kou. A budeme teda sledovat, jak moc to nebude fungovat. Tím jsem jezdil na chatu. Já opět cítím ten olej. To je neskutečný. Ale řekl jsem doleva. Teda ne doprava jsem říkal, že ty se jdeš natankovat nejdříve. Doufám, že jo. Ale ty... Ty ono to nové funguje, já jsem se tak na chviličku zlekl. Ale vypadá to, že máme natankováno, výborně, ale ty se nedostaneš... Jo, ty se teleportuješ na druhou stranu. To mě nenapadlo, výborná věc, tady jsem už viděl error, ale naštěstí není. Takže jedeme, jedeme, jedeme teďka na tu... Na tuhle kolej, jo, určitě? Jo, na tuhle, ano, na tuhle kolej, je to správně. Potvrzuji. A teď teda projíždíme, cinkačka. Skrz. Naložíme lidi. Výborně, opět se teleportujeme na druhou stranu. Naložili jsme 0 pracovníků, dobře. Já to teda s dovolením zastavím ten vlak. Otočit vlagon. Protože oni asi poprvé nevěděli. Jestli to jako je v pohodě. Oni by tady měli být ty pracovníci totiž.
Počet pracovníků 0. To tady vážně jako nejsou pracovníci. Já si myslím, že jsem tady postavil příliš mnoho nevzdělených lidí. A to teď jako, jestli tady okamžitě nepostavím nějaké další lidi, tak to je blbý. Žádný učitele. Ano, to byl dobrý nápad, jo? Zastavit vlak. Zastavit vlak. Na chviličku zastavit vlak. Teď budu muset postavit jeden nový panelák, velmi rychle. Ve které budou bydlet jen ti největší gigačedi, chytří, moudří a pracovití hlavně. To byl takový malinkatý erůrek, ale to je v pohodě. To není erůrek, to jenom jsem jako dočasně si nebyl jistý nejším. Tak a pozveme teda vzdělané lidi a tyhle imigranty, kteří nás teda budou stát hodně, hodně peněz. Fajn, a to mělo být OK. A tím pádem tady by možná mohli být nějací ti pracovníci, už no ne? Kulturní vyžití, kostel, krčma, sportovat, jídl, navštívit nemocnici. Proč ne? No, proč tam nebyli? Jo, já už to takhle tuším. Necháme teda tady. Takhle, to je taky strašně přehnané. A počet prodavačů je výrazně velký. A teď už by tady měli chodit nějací pracovníci. Fajn. Koupíme teda samozřejmě nějaké auto. Co to je za holo auto? Hustý. A koupíme československou sanitku, perfektní, a hasičům potřební hasiči, no toto jako teda jo. A ještě vám koupím auto. Taky budu frajer. Jugoslávie, hustý. Hodně hustý. Takže máme tady pracovníky a ty, pane vagone, můžeš teda jet. Ale kdyby ses teda otočil, naložil těma lidma, fajn, 20 lidí. Ten zbytek očividně neměl čas. A teda pokračujeme, jak kdyby se nechumelilo, chumelí se ale trošku odinut. Přijíždíme do našeho komplexu už za ročních hodin a teď by teda mělo dojít k rozdělení. Ano, rozprskli se krásně a jedou teda někteří tady do pracovny. Ano, vy nemáte uhlí, to budeme teda automaticky nakupovat prozatím. Perfektní, vám chybí pracovníci, ti už teda dorazili. Skvělý, chybí železná ruda a ti by měli už něco dělat. A už to tady jede, jak ve faktoriu, čum na to. Ta-da-da-da-da-da. A už to jede a už děláme železo. We are making železo. Já jsem měl postavit nějaký sklad mezi stupňovitý, že zase? Na to železo, že jsem to, oh my god, já se prostě nepoučím, ale tady je 150 tun, to bude v pohodě. Takže postavíme tady tohle a ono se to bude sypat přímo sem a oni tady budou mít prostor. No mega, už se vezou další. Tak a teď přijde ta největší sranda. Když teda koupíme, teďka bude potřebovat dieselovou lokomotivu, nějakou fakt jako silnou, protože tohle bude tahat ocel. Dáme tady tuhle CME 3, ta vypadá celkem solidně. A prozatím dáme teda nákladní vagon a dáme teda, řekněme třeba, já nevím, já to jako nedokážu odhadnout teďka. Československo, dáme 3 na uhlí a třeba tenhle unese 79 oceli. OK, tak teďka musíme myslet, jak to vlastně uděláme. Což znamená, nejdříve ty pojedeš sem, tady, kde nakoupíš uhle. Pak pojedeš tady, kde ono zmíněné uhle vyložíš, ale ve stejnou chvíli počkáš na naložení, asi ne, ale budeš brát teda tu ocel. A budeš teda připravený, OK? Dobrá, tím pádem tady dáme nějaké pracovníky. Výborně, a myslím si, že to můžeme zapnout, já se to uložím, protože vím, jak to dopadá. Hej ty vole, jestli to, chápe, nula peněz! Nejsem žádný finanční guru, ale tohle není dobrý, protože nakupujeme všechno za tyhle, za ruble. Takže tady tyhle výkyvy se mi vůbec nelíbí. Zpráva o epidemické ministerstvo zdravotnictví varuje před stupejvým počtem chorob. Ne. Ale my jsme udělali už domácí úkol. My jsme udělali tolik výzkumu v rámci epidemie a očkování a prevence, že si myslím, že to bude dobré. Aby to se neřeklo, tak uděláme ještě očkování. Stejně s tím nemáme co dělat. Dobrá, takže tohle bychom teda měli. Nebudeme vysílat tenhle vlak, protože v tuhle chvíli nemáme peníze. Vlastně máme, budeme nakupovat za dolary. Takže můžeme to udělat takhle. A já myslím, že ho můžeme teda vyslat a budeme teda sledovat, jak to klapne, protože teď nám tady jezdí dva vlaky a to je vždycky trošku takové stresující. Budu připraven, OK. Tady se to podle mě může strašně pokazit na mnoha místech, děj se třeba tady a teď. Oh, ježiš, proč mi to, oh my god, já jsem to naštěstí připravil dobře, ale teda, vole, já se vždycky tak spotím u toho. Tak, natankování jsme teda plní, máme F, skvělý, a teďka jdeme po levé kolej, která je dedikovaná právě, ale vždycky se tak trošku ve mě hrkne, která je dedikovaná pro tento nákladní vlak, který by teďka měl projet skrz naše město a dorazit přímo do, bacha s tím autem tady, dorazit přímo tady, naloží teda uhlí, což bude asi stát hodně peněz. Kde je ten vlak, já jsem ho ztratil. Naloží teda uhlí, 216 tun uhlí, to bude asi chvíli trvat,
ale to nevadí. Budeme teda sledovat kulturní vyšší sportování. Ano, přeplněné splašky. Kurde vole, paní inženýři, tady někdo udělal chybu, ne? Co to je za error tady? Proč to někdo nenapojil? Půlka města dostane teďka choleru. Co to je, vole, či to byl nápad? Takže takhle, lepší. Díky hoši za upozornění, proto je důležité to kontrolovat. Fajn. A já jim teda, než se nám naloží to uhlí, které budeme teda bedlivě sledovat, tak občanům postavíme nějaký ten šport, no ne? Postavíme tady jedno hřiště. Tenis se tady bude hrát, to je ale přežitek komunistický, socialistický, teda chtěl říct demokratický, já nevím. Tak, skvělý, to by mělo teda pro zatím stačit, nebudeme potřebovat úplně všechno uhlí na planetě, ale bude stačit teda tohle a jedem kupředu, dámy a pánové. Doslova kupředu. Tohle už nemůže dopadnout jinak než fantastickou výhrou. Tak, tak. Tak, za to, že pozor, tady jsem to postavil trošku agresivně, ale to nevadí. A teď? Vysypal uhlí. A děláme ocel. Yes! Děláme ji ale strašně neefektivně, jo? Jsou tady jen 4 lidi. A tady taky asi jako moc nebude, jo? Děje se, tady může být 250, pracují tady 4, to je taková velmi jako komunitní záležitost, všichni se znají jménem. Ale děláme ocel, děláme vlastní ocel. Ty brďo lidi, já mám takovou radost, jako to, že tady nejsou žádní pracovníci, jo, je trošku blbý a... Ale dívej se, podívej. Vidíš tady tohle? Tohle tunu oceli? Tu jsem udělal já. Tu jsem stvořil. Té jsem dal vzniknout. Chápeš to? To je neskutečné. Já tomu nemůžu uvěřit, že tohle všechno jsme postavili my a samozřejmě ještě bude dlouho trvat, než se nám naše malé Radkovice, promiň, mladé Radkovice rozrostou, budeme mít více paneláků, budu potřebovat nakoupit více lidí, ale v momentě, kdy budeme exportovat ocel, kolik stojí tuna oceli? Kolik je to těsek, kde to je? Tuna oceli je 362 na ruble, to bude hodně podobné, ale chci to říct v těch rublech, 399 za jednu tuničku. Takže když tady tenhle komplex bude vytvářet hromadu oceli, tak doslova jsme nesmrtelní. Akorát budeme potřebovat hrozně hodně moc lidí. V každém případě, dámy a pánové, já bych tuto sérii uzavřel a já vím, že spousta z vás už otevírá klávesnice a chce napsat, ej, starako, proč zase končíš tuhle sérii a tak dále. Dámy a pánové, tak to na tom YouTube kanále prostě chodí. Já se snažím ukázat hry, které jsou cool a hlavně proč jsou cool a jestli stojí za vaše peníze. A nikdy nebude chvíle, kdy si všichni lidi řeknou, a tak už se přesuneme něco dalšího. Vždycky někdo bude chtít více. No a my máme spoustu dalších her, na které se musíme podívat, takže děkuji mnohokrát za tuhle úžasnou a reálně tu nejlepší sérii z komunistů, které jsme tady kdy měli. Samozřejmě, že tady ještě spousta dalších věcí, na které jsme se nepodívali, ale hold, nám toho vždycky zbyde něco, to si nemyslí. A já se chci teďka tady veřejně sám sebe pochválit za to, že jsem to zvládl, protože vždycky jsem zkrachoval. Skoro. Teda aspoň myslím. Tentokrát se mi to povedlo. Takže. Dobrá práce. A dobrá práce i vám, že jste koukali na moje faily, že jste přetrpěli mé neduhy, nedostatky, problémy a křivé cesty. Myslím, že se společně ušli obrovský kus cesty a já jsem neuvěřitelně pyšný. Možná v tomhle ještě budeme někdy pokračovat, vůbec se tomu nebráním. Myslím, že jsme postavili celkem krásné 3 městečka, které hlavně fungují. Dámy a pánové, díky moc krát za pozornost, doufám, že se vám komunisti líbili. Doufám, že jste se i něco naučili a ve vašich playthrough budete zvládat hrát trošku možná lépe. A toto je ode mne. Pro dnešek vše. Mějte se krásně a zatím čus.